Já nevím, jak to bude. No, ale ty taky hrajem, no. Ale tak právě jsem si říkala, tak to je fajn, že... A jsem před sebou si dělal někdy. Mladí se naučil, takže si říkám, to jde. Ale za mě starší, nebo aspoň tak případ starší, než třeba já, že je to ještě tomu samozřejmě. Ale to právě to je nejhorší na tom, že ti chlapi už to jako neumí, už na to nemají fyzicky, ale strašně chcou. A pak je právě ten oheň na střeše, no. Jasně, ale jo, pojď tam na mě. Právě ty já lepší je víc než uvázat. No, a většinou ti chlapi chcou, neumí a pak právě to je takový krosčeky a sekání a bítka, jo, a to je horší, jo. Je to mu zuby, jo. Jo, já jsem říkal, musíme to zaplatit, já musím to dolo. Máňa, tě ne, že? No, ty máš jenom sát. Právě, ale to je vtedy, že mě to